Zdar, tady Janza, vás vítám u našeho bombastického pokračování z modovaného Pixarku a jsem tady opět společně s klukama, já vás zdravím, kluci, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, přátelé. Tak, a my vlastně minule v díle, který byl u Regula, tak jste mohli vidět, že jsme vlastně udělali první klec na dinosaury a to tam na pačáky. S tím, že teďka už tady máme nachystané další dvě klece, s tím, že tu první osadíme vlastně hnedka tady, co máme, tak trajkama. A tady tuhle tu druhou, tu si tady společně dostavíme a dneska se konečně podíváme taky na ty módy, protože já už jsem Regulíku vycraftil ty dva stolky, co potřebujeme, nebo respektive tři, ty módovaný. Kam to mám plácnout? Plácni to tam, tam přesně kam jdeš asi, no. Tady nahoru, jo? Tady nahoru, no. Tak, chvilku mě držte, já to tam hnedka šoupnu, uvidíme se, já to budu vidět poprvé, takže se asi, Regulo, si chceš, tak se pojď mrknout. Jdu, jenom tady jsem viděl vajíčko, tak si ho jdu sebrat, jestli ho ještě najdu. Jo, tady. Hele, tady je nějaký LS workbench. Já to vypadá pěkně. Tak, tady máme. Tady je liquid workbench. Proč tam nejde dát? Už. Tak, ten je na ty. Tady ten je na vodu a na lávu. A ještě máme poslední. Ten je tady, tak ten zkusím dát sem. A ten je na to. Vanilla Grass Maker. Vypadá to dobře, že? No hlavně ta voda se nám určitě bude hodit, protože do toho výběhu budeme chtít udělat nějakou vodu. Vlastně hele, každopádně dívej se, Flash Grass. Coral Rock, Flash Sand, Snowy, no, voda, aha, Magic Dirt, hele, všecko tady jde craftit, tak to je super, jako tady tenhle ten blokovač. Super, tak já jdu hnedka si naplnit to. Já si jdu naplnit tady ten bagel s vodou, musím se potopit. Blokovač. Tak. Hele, super, takže to by se měli, já teda jdu pustit ty... jinak tady můžete vidět, Spikeovýho vlka jste vlastně mohli vidět už v předposledním videu, myslím. A já jsem zkusil tady na testovačku tamenout Icebeera, takže proto bychom taky mohli udělat vlastně ten výběh. Jeden. A nebo, Regolo, co kdybychom to udělali tak, že bychom tam dali ty medvědy, když je tam kus toho sněhu? Že bychom tady šli na vrch a zkusili tam potom dát jednoho medvěda. No, to uvidíme, uvidíme, co bude potom u tebe. Protože vlastně u mě to teďka budeme tady zařizovat a u Regula v dalším díle vlastně bude jenom to vlastně, nebo nejenom, ale bude tam to, jak půjdeme lovit, takže máte se rozhodně na co těšit. Vyrobil jsem blok vody. No. A vzalo to ten celý sak s tou vodou, úplně zmizel. Aha. A blok vody, nevím, jestli ho uvidíš potom u mě v ruce, tak mám teď v ruce. Ukáž? No vidím, jako kdybys měl šutr. A když to někam, počkej, uděláme testovačku. Zkus to tady, to. Hezky. Takže funguje to. Tak to je super. Takže už máme to, už máme i tady takovýhle věci jako bloček vody a tak. Hele, já jdu sem. A já jsem ještě se naučil engram, jakoby tabulku. A já se chci podívat, jestli to půjde... jakoby cenka nějak popsat. Chvilku vydržte, já tam hodím nejdřív toho. Takhle, osmičku. Já jdu zatím dělat tu hradu. Dobře, a to je femaleka a měli bychom tady mít chlapa jednoho. Ještě který je netechnický, ať to tady trošku uklidíme. Tu 40 spajku asi necháme na jako technickýho, ne? Jo, já teď tady na jednom jezdím, nevím co to je, ale na jednom teď jsem. Jo, tak toho nech. Toho nech, ten je dobrý. To je, jo, 40. A to je hlavně, myslím, chlap. Takže toho bych nechal. Tady tebe vememe do pickbloxu. Příteličku. Uj, vůbec se neříkej, vole. Vem ho na follow bysme... a dotáhni ho tam. A ještě bychom Regulo mohli, aby nám to tady nezabíjelo se, tak bychom mohli vycraftit ten stojan na ty dyny, ne? Stojan na dyny. Víš, co myslím, ne? Takovej ten... ten na pickbox. Dávali... Určitě. Tak, wandering... Já se pojám, co je na to potřeba. Tak, doufám, že na to nebudem mít ty věci.
Dej pokoj, ty. Ty se tady objevíš jednou za čas, my to musíme krmit. Jo, no. Jasný, já tady jsem furt. Aha, to. Tak, hele, trajkové už nám chodí. A já se jdu pojádat na tu cedulku. Ježišmarja, kde to bylo? Spear Display Stand, to není ono. Já jsem to měl naučený, sakra. Ale jak se to jmenovalo? Simple Glider jsem se naučil, ten bychom taky si mohli vycraftit. Aha. Já tak pak udělám ten, na ty pickboxy. Jo. A dám to tam pod ten barák. Dobře. Je to docela tady velký. Je no, musí, tak to dáme někam jenom prozatímně. Já bych to dal přímo už tam, tam se jenom udělá díra trošku do země a pak už se to upraví, jak bude potřeba. Jo, přesně, já bych to dal taky už rovnou tam. Hele, notes. Já souhlasím s Regulem, víš co, to je zbytečný to dávat jen tak provizorně, když stejně tam máme na to už místo připravené. Sám říkal, že jsem to tam včera kopal. Jo, tak tohle to není to. Tohle to není cedulka, to je notes, že si můžeš tam jako zapisovat věci. Tam je cedulka, by tam měla být taky nějaká přímo. A jak se to jmenuje, ty cedulky, nevíš? Kouknu. V tom základním je hnedka někde na začátku, si myslím, tam je Wooden Sign. Jo, si... Jo, tady, devátý už... level. Aha, a není tady nějaký jako větší? Je aero... pod tím hnedka. Tabula. Jo, tady. To se naučíme. Tak. Si... Jo, a tady ten velký ukáž. Můžu vycraftit 4, já je vycraftím všechny. A tě máme. Tak, tady je ten notes, ten si můžu zkusit vzít a uvidíme. Tak, aby se nám to tady vešlo. A tady jsme říkali, že budeme mít to, že? Regulo ten... jak se to jmenuje? Tady ty, tu cestu, že? Tři širokou. Tři širokou, no. Tak, já to tady zkusím... naznačit. Aby to nějak vypadalo. Tak, šup. No už to začíná vypadat jak Jurský park pomaličku. Tři klece, pěkně. Jo, už se to začíná trošku... Pořád nemáš Indomina. Bez Indomina to není Jurský park. Indomina, Rexe. A Blue. A jo, to ostatní už to není slovo. A pak jsou draci. A jo, a draka. Ještě vozítka potřeba. Jo, jo, ty. Jinak, Regolo, malinko mě vypadáváš. Regolo, to mě nevypadává. Ne, mě jo, čověče. Pořeším to, hnedka. Jo, tak ono to tady nepůjde dát, hoši, jo, na tutu. To jako jde jenom na zeď, totiž. To jde dát jenom na zeď. Že to nejde dát na ty railingy. No tak to pak nějak vymyslíme, že by se... A to dát jenom na zeď, nebo co? Ty cedulky, že se dají dát jenom na zeď, víš? Jo, nebo jenom jako na celý blok? No taky není úplně rozmyslený. Domyslený. No, to nevadí, nevadí. Hele, já potom se s Regulem domluvím a zkusíme to nějak. Hele, takže tohle bych dal pryč, protože ten štěrk nám tady bude vadit. Tak. A udělám tady potom ten grás, uděláme tu trávu a tady totiž chceme jenom, dámy a pánové, abyste věděli, tak tady chceme udělat jakoby jeskyni pro ty, buď semka dáme vlky, anebo semka dáme medvědy, to ještě uvidíme. Tak, hele, chceš, aby tam byl regulo nějaký schod, jakoby do té jeskyně? To je úplně jedno, tam teďka vykopem tohle, pak to budeme tvořit. Já teďka potřebuji tady jenom se zbavit toho štěrku, abych mohl dělat ten pod nahoře. Aha. Tak. Šup, a tam bychom pak taky mohli dát jakoby bloky trávy, nebo to, aby to vypadalo, jakože to je zarostlý. Hele, já jdu na schvál zkusit nějaký vytvořit, jak to vypadá. Mám u sebe dost dirtu.
Tak, mám level a ty jsi říkal Regulo, že do fortitudu, že? Protože v zimě je furt zima, i když máš to oblečení. Přesně tak, no, když půjdem do zimy, tak je to na... Tak, šup. A letíme. Tak, jdu vycraftit tu zem. Jinak tady můžete vidět, začíná se nám tady rýsovat výzkumné centrum. Tady potom ten strom ještě, ten odstraním hned, ten mi tady úplně vadí. Tak. Výzkumný centrum, za chvilku to bude. Regulo, ty jsi říkal, že to děláš podle toho, že? Že to děláš fakt jakoby podle... podle no, toho... se na ten obrázek, ale jako... Možná to pak nakonec tak bude vypadat, ale nevím. Jo, že se to dělá podle toho jurského světa, no, takže... Uvidíme, snad se nám to podaří takhle. Kámo, tak ta hlína docela trvá, jako. Než se vykraftí. Tak šup, já si doběhnu sem. Budeme tam dělat i nějakou skalu nebo něco. Hele, čistě teoreticky my můžeme dělat i sníh, takže bychom tam mohli udělat jako na vrchu té jeskyně jako čepicu ze sněhu. Mm-hmm. Tak zase se nám tady ptero v tom. Co to je za level? 11. Dosám. Jo, fakt, že to normálně dělá grass bloky. Tak to je pecka. Tak tady tenhle ten mod je dobrý, no, že konečně to bude dělat i tak jakože, že to můžeš potom zakryt si všecko a tak. A ta voda je perfektní, že, jestli uděláme tady potom ten. Ta voda je super, no, to jsem taky líbí. Že můžeš udělat jezírko prostě a to. Přesně, no, můžeš si tu lávu tam případně udělat nějakým drakům a tak podobně, že, až budeme dělat pro ně nějakou jesky dračí. Tak, hele, to dáme na 9. Vyplníme tuhle tu děuru. Tak, já bych to tady v té skale udělal. Jakoby, že ta jeskyně bude takhle zatočená, možná. Stačí, když udělám 3 vysokou, ne? Určitě. Tak. Co je tady? Tady máme dokonce nějaký materiálek rovnou. Nějaký silver tady. Tak, šup. Tak, paráda. Tak a tady bych chtěl... Tam tak rozjíždíš, jo? Jo, já tady právě bych chtěl udělat takový jakože... teďka takový jakoby menší vstup do té jeskyně. A pak, že bych tady udělal takový jako brloch. A to je jedno, jestli tady budou psi nebo medvěd ve výsledku. To asi úplně jedno. Tak, tady z téhle strany už to mám. Hele, a nejsou tady takový ty koberce? To on tady taky. Že bychom jim tam hodili ten carpet? Tak, tady to taky pryč. Mám furt ty. Taky teď jsem sebou futrovat. Já musím ještě na vodu. Tak, super. Tak hele, tady pod, jako podklad můžeme dát ten šutr klině. Tak nám to tady nelevituje. Tak. Hele, mě by zajímalo, myslíš, že když tu vodu dáme jako někam do rohu, že třeba jako poteče? Nevím, taky bych to zkusil. Že bychom tady třeba udělali takhle dolů tady vodopádek? To si nemyslím, hele, že to bude až takhle jako vymakaný. Ale tak třeba jako na překvapí a fakt, že bude. Tak oplocení je hotový, tak snad to bude fungovat. Super, super, super. Tak dívej, pojď se podívat, co říkáš na tu jeskyni? Že by se to udělalo jakoby... Tady ten ptero vyloženě zavazí, že? Aha. Tak tady to dáme ještě tu trávu. Takže by to bylo takhle, víš, dívej. Takhle dovnitř. Super, super. Já jsem právě si říkal, že když takhle uděláme ty výběhy, no. Tak potom pro ty, co jim uděláme jeskyně, tak ty pak uděláme třeba z druhé strany a pak uděláme ze zadu vchod a tady bychom to udělali skleněnou stěnu, víš, kdyby tady byli... Jo, dovnitř. Jo, jak je to vlastně v zoologických, že jo? No. Jo, tak to je fajn. Tak jo. Super, takže hele, dobrý. Zkusíme tu vodu.
jestli půjde ten blok, jestli udělá ten, jak se to jmenuje, jestli to udělá ten vodopádek? Může, no já tady zkusím ještě jednu věc nahoře, protože nevím, jestli to, a snadám tam nic nebude skákat dovnitř, že? No doufám, že ne. No a potom bychom tady udělali nějaký takový ty věžičky, co budou střílet v ostatní potvory. Ty turety, no. No. Jdeš na tu vodu, že? Ne, já jsem si vzal trávu, já to tam jdu zatravnit, aby to vypadalo jako pěkně. Dobře, já si vezmu zatím nějakou kůži. To zase takhle vymakáš, jo? Počkej, já mám, kůži mám u sebe 48, na jaký to hodím? Dobrý, já mám dost, tady si udělám 6 těch pitlů na vodu. A tu díru, co jsi měl před tou jeskyní, to chceš naplnit vodou. Ne, tam udělám tu trávu, to zarovnáme. Jo. Pak sem dojdi, já tady budu, já ti řeknu. Tak, protože já tady nechci, aby tady byla ta jakože odhalená ta tráva. Jo. A musíme se dívat teď, když budeme někam lítat po stromech, aby jsme pak mohli vysazovat i jiný stromy než tady tyhle. Aha. A co tyhle dávají méně dřeva než ostatní, nebo já? Ne, ale jakoby jsou tvarově jiný, víš, jakože že jo, bychom takhle to udělali jako hezčí, víš, jo, jakože jako na design, jasný, na ano, design. Ano. Tak, šup. Tady už to doděláme kamenem. Tak, šup. Jsem dal blbě, tady. Tak. Takhle, tady by pak měla růst ta tráva. Ale ještě si říkám, že tady tohleto by se možná. Mám já tady nějaký ten šutr. Mám tady 100 šutrů sebe, OK. Že bych to jako jeskyň, aby to bylo jako na první dobrou vidět. Že bych to jako obházel ještě takhle. Šup, tady. Takhle. To jako vypadá fakt, že to jako je ve skále. Tak. Ještě se tak vyplní ty bágly. No musíš pod vodu, že? Celý. No a když se přepneš, aby si jedal na lištu pod vodou, tak je, musíš se vypnout z toho z báglu, ze svýho. Aha. A stačí prostě zmáčknout jenom, aby se naplnil, takže. Tak, tady mám. No, to si myslím, že takhle to může být, akorát tady se mi ještě nelíbí tady ten. Tady tohle to se mi tady ještě nelíbí, ale to skopneme a nahradíme. Tak. Takhle. Tak a ještě aspoň jak to trošku takhle rozbijem, takhle. No. Čověče, už to začíná vypadat. He. Tak a tady dáme ten. Až to tady zase bloku vody. Super. Pořád mě trošku vypadáváš, ale to zvládnem. Tak. A hele, čím pojď to? Nevím, vůbec nevím. Já jsem se restartoval. No a furt to člověče je taky jakýsi čudný. Tak, už jsme ho uspali. Takže vezmeme tady tohle a tady ho odstraním. Tak. Co říkáš, Regulo, takhle to může být? Super. Jako vstup, ne? Aha. Počkej, tak, hele, a dívej. Zkus tam dát. Tady semka. No zkus. Dívej se. Kamaráde. Pod tím dírou. Hele, tak zastav to teďka. Jo, ona se tam jako dole, jo? Že se tam... No tak to je super. A tady já tam vložím, když tak ještě ty ostatní bloky. Aha. Co mám? Počkej, tady. Počkej, tady to uděláme takhle trošku, ať je to takový jakože... Aha. Nepravidelný, ať to udělá aspoň takhle. Tak. Tak to vypadá brutálně. Dobrý, ne? Spikerino, pojď se podívat. Teď nemůžu, teď se těžím na nový šipky.
Tak počkej, a nechtěl jsem vám to tam, nechtěl jsem vám to tam rozbít, tak jsem jel dál, že ten štěrk, nebo co to je, ten vždycky v zemi, a že tak to pak dělá džuzny. Tak počkej, a já něco vyzkouším, Regolo, jo, jenom. A já mě by zajímalo, jsem... jak to tam bude vypadat. Tak umři už. Tak. Šup. Počkejte, já to nechci takhle. Tak. Hele, já tam jdu zkusit dát jenom takhle toho medvěda, jo, z hecu. Aha. Pak uvidíme, já bych možná tam dal ty kojoty, nebo ty vlky, ne? Něco z toho. Můžem, no. Už jsem se díval i na ty hyeny. No. Ale těm bych to udělal jako pouštním potom, takový jakože... Jo, to pak uděláme něco takovýhle. Ukáže jenom, jak to bude vypadat. Samozřejmě to je jenom testovačka, dámy a pánové, ten tady jako reálně nebude. Tak zapneme mu wandering. O, to vypadá bombasticky, to se mě líbí. Vypadá to dobře, že? Tady s tím výběhem jsme si jako pohráli docela a fakt to vypadá docela fajn. Akorát pro něho je to malý ta jeskyně, tam bude chtít větší. Takže buď vlky, anebo... ale nevím, jak tam chodí, ne? Buď vlky, anebo ty teda. Anebo ty kojoty. Ale napadá mě, že kdyby se tam dali třeba takových 5-6 těch kojotů, tak by to taky jako nemuselo vypadat úplně špatně, že? No to určitě ne. No ale ty kojoti se tady u nás nespawnou na tomhle našem drtku, ne? Však to zaletíme, to pro mě zaletíme. A ne, že jako neviděl jsem tady ještě u nás žádný, a nejsou tady, že ne? Ne. Hele, Regolo, prosím tě, ještě pojď sem, já bych potřeboval, jestli bychom neudělali, já potřebuju, počkej, já zkusím udělat Stonewall. Počkej, já nemůžu dělat zdi, nebo co? No musíš i prvně u sebe. Jo, a já potřebuji i floor, že? A jakoby podlahu udělat. A ty potřebuješ z čeho? Z kamene? Aha. Ty jsou tady už, ty vylepšený jsou tady v téhle. Tady v té bedně. V té bedně, tady jo. Jsou stonewall, tady je 22 těch stonewallů, který když tam má jenom stonewall, tak je to ten základní, to je taková ta cihla. Aha. A těch je tady 22, nevím, jestli chceš ty hezčí, takový ty hladký kameny, tak ty musíš v tom hatu ještě udělat. Ne, a počkej, ještě potřebuji floor, ale to nevadí, počkej, to ne, a floor, já to udělám jenom takhle, počkej, potřebujeme de facto 3 a zbytek tady tohodle, protože pojď sem, já něco zkusím a řekneš mi, jak to bude vypadat, jo, jestli bychom to udělali takhle, čili pojď tady k těm klecím, protože ty cedulky nejdou dát, jakoby, na to, víš, ty cedulky nejdou dát jakoby na ten na to jasný. Pletivo, víš? Takže kdybych to udělal, co kdybych to udělal takhle? Počkej, tak 9 takhle a šup takhle tady vlastně vlezou jenom 2 na to, jakoby ty velikostně aby jsme to mohli mít popsaný. Vlastně, že jo, tak jak to vždycky je. Sakryš, kde mám tady k osmičce. A tady bychom dali takhle cedulku. Myslíš, že by to šlo takhle, že by to bylo vždycky u dveří? Určitě. Jo? A počkej, a jak to pojmenuji? Ale tak to udělej to takhle vždycky s obou stran a hoď ještě na to. Počkej, já mám možná ty ploty, že přesto by se dali takhle ještě ty ploty, víš? Ten se tam nedá dát, tak nic. Ok, dívej. To by mohlo být, ne? Jo, to určitě, dá se tam dát. No, víš, aby to bylo prostě popsaný, jakoby takhle. To si myslím, že není vůbec... Vidíš, teďka jsem to udělal takhle, jo, pojď se podívat. Jo, vidím, já to vidím, jak jsem dal ten plot navrch, no. A zepředu bychom... Kámo, úplně v mě vypadáváš, úplně neslyšel jsem vůbec nic, ale že bychom to takhle zepředu asi mohli zvednout na 4, ne? Mhm. No, to si myslím, že by bylo fajn. Tak já to takhle udělám ještě teda tady. A může být tenhle ten matroš, jakoby z tohohle, ať to vypadá jak, že to je kus té brány. Určitě. Dobře. Takže to uděláme taky tady. Takže Shift, F,
Co? Já ti pak vyhážu ten ansábl. Tady jsem vzal o jeden víc, to jsem nechtěl. Tadyk. Šup. Šup. Takhle. 8. A to je, tady jenom pači, ne? Tak ukáž. Pachy. Tak, mám to tam. Hezky. A teď tady mám tu zem ještě. A to jim tam půjdu doplnit. Tak. Počkej, už to začíná vypadat jak jurský park. Tak, no jo. No jo. Teď je super, že už si můžeme vycraftit tu vodu de facto kdykoliv, že jo? Mhm. Jo, ty to budeme to dělat z kleje, jo? Tady tohleto. No, mně se ten klej na zemi líbí, takže... Takže z kleje. Vyzkouším ten neupravený, jak vypadá. A nejde vycraftit ten klej, aby jsme to nemuseli pokládat do vody? Já se jdu podívat do těch stolků. Jo, protože to vždycky musíš položit prostě do vody a on si ti z toho udělá klej. No, tady když přeletíme přes vodu, tak se tam dá natěžit. Jo, ale kdyby došel, víš? Tak jestli tady jde někde... Soil, sand, snowy... Magic dirt, OK, tak tady ne. Ne, tak tady taky nejde, tady jsou jenom ty grásy. A tady je voda a láva. Čili, ta láva je taky dobrá. Petroleum se dá vycraftit. Water magic stone, kámo. Magic water, ta fialová, viděl jsi to? Tu fialovou vodu. Ty brďo, ale to teda chce jako 750 těch magic stoneů. Od všech druhů. Fuj. Rychle pryč od toho. Tak, dámy a pánové, my jsme vám to tady šmikli. Dodělali jsme tuhle tu podlahu. Takže vypadá fakt perfektně. Regulo se na tom docela vyřádil. A já si myslím, že pohledem na tady tuhle tu klec pěkně s medvědem. Zatím, prozatím mě. Počkejte, já se půjdu podívat tady z vršku. To fakt vypadá jako perfektně ta klec. No. Fakt vypadá dobře. A mě no ta voda, ta možnost té vody, to je prostě super. No, ten modík na tu vodu udělá to jakože taková kravina, že? A jak to jako úplně vylepší tu hru, že? Mhm. No, dívejte, takže tady potom dáme ještě bloček asi, nebo možná bych to nechal i takhle, ale tohle to vypadá fakt perfektně. Takže jo, dámy a pánové, já se tady s váma rozloučím. Děkuju všem, co se to líbilo, děkuju všem, co nám to komentujete, kterým se to líbí, který nám dáváte like, děkuju moc. Děkuju, že jste takhle podpořili Regola, protože Regulovi to taky teďka stoupá docela. Takže děkuju vám moc, jste úplně perfektní. No a my se určitě uvidíme v příštím díle. Mějte se moc hezky, zatím zdarec. Čau.